Máte rádi české hory, jejich zákoutí a barevné proměny? Pokud souhlasně kývete, je tato knížka určena vám. Jmenuji se Luboš Vránek, jsem grafik, miluji cestování a rád fotografuji. Do Krkonoš jezdím sice 20 let, ale teprve v posledních letech tam na chalupě trávím víc času. Pobyt v přírodě mi pomáhá odpoutat se od pohodlí domova a života mezi dráty počítačů. Psaní knížek tak jde lépe od ruky. Výlety do širokého okolí jsou inspirující, člověk tu snáze nachází náměty pro svou tvorbu. Budu moc rád, pokud se má radost z těchto krásných míst přenese i na vás a snímky potěší. Studá, aby oheň večný kamarádský pál. Svý prsíčka napředy, a pak si vás zavolá.